program naší besedy u cymbálu je už 34. a je vždy sestavován tak, aby jsme se ukázali náš folklor a popřípadě pozvali hosty, aby se prezentovali jiné regiony. Spíš takový konzervativní člověk a já se spíš jako snažím na jevišti ten folklor podávat v té co nejpůvodnější formě. Ještě se podívám, pane, pane.